Dobrý den, zdravíme všechny fanoušky Audi z ženevského autosalonu. Rádi bychom vám aspoň takto zprostředkovaně představili tři novinky, které zde vystavujeme, a to největší je dozajista zcela nové Audi Q2. Jeho interní označení bylo The Edge a design, a právě ten hranatý design, je pravděpodobně první, čeho si všimnete. Hned vedle zcela nového single frameu, který nově není šestiúhelníkový, ale osmiúhelníkový. Vepředu si také můžete všimnout krásných diodových světel. Při pohledu z boku je patrná spíjová záď s velkým spoilerem a taky si můžete všimnout side blade. Ten jsme dosavat měli pouze u modelu R8, jak vidíte, i toto auto bude hodně sportovní a má společné geny s tímto modelem. Nové Q2 přijde ve třech benzínových a třech dieselových variantách. Jejich rozpětí bude shodné, a to od 116 do 190 koní. A nebyl by to správný Q model a nebylo by to správné Audi, kdybychom nenabídli i pohon všech kol Quattro. Uvnitř se můžete těšit na nejnovější infotainment. Audi Virtual Cockpit, Head-up display, Audi Smartphone Interface, na který připojíte svůj mobil a ten se vám bude zrcadlit na displeji, který má 8,3 palce. Předprodej v České republice začíná v létě, první vozy a uvedení na trh plánujeme na přelom října a listopadu. Česká cena zatím nebyla stanovena. Druhým modelem, který bychom vám rádi představili, je Audi S4 Avant. Zde bych rád zmínil snad jen tři čísla: 354, 4,9 a 1510. 354 koní, 4,9 zrychlení z 0 na 100 a 1510 zavazadlový prostor po sklopení zadních sedadel. Předprodej v České republice začne v dubnu, uvedení na trh plánujeme na září letošního roku. Po Audi RS6 Performance a Audi RS7 Performance, o kterých už jste určitě četli na našem Facebooku, jsme rádi, že můžeme představit i třetí performance model Audi RS Q3 Performance. Oproti standardnímu RS Q3 má navýšený výkon o 20 kW na 270 kW a 270 je také maximální rychlost, kterou s ním můžete jet. Stará se o to náš legendární pětiválec, který od roku 2010 v soutěži Moto Roku ve své kategorii nenašel přemožitele. Předprodej modelu Audi RS Q3 Performance plánujeme na březen, první vozy by měly dorazit v létě. Kromě těchto modelů můžete na stánku Audi v Ženevě najít také Audi R8 V10 Plus, RS6 Performance, RS7 Performance, zcela nový Audi A4 Allroad a také nový hybrid Audi Q7 e-tron.